tebou víme, kam cesty vedou. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Prýma den se nám dělá, nálada prostě skvělá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Vozím sebou, hej, teď to to ví. Zdravím všechny, tady je Flagan CZ a vítejte u další nedělní blbosti. Dneska to je poprvé v historii, kdy natáčím nějakou nedělní blbost podruhé. Je tady opět Ferda, který už v minulosti v nedělních blbostech působil, ale existuje více dílů. Předtím to byla luční olympiáda a dneska máme venku krásně slunečno. No, ne tak docela, je docela zataženo, ale ve Ferdovém světě je krásně slunečno pořád. A proto si dneska zahrajeme díl Sluníčková pouť. Dobře, takže uvidíme, co si pro nás tenhle štramák s tím krásným svegerským červeno-černým šátkem opět pro nás připravil. Tak, myslím, že můžeme kliknout na tuhle vlajku a začít novou hru. Opravdu chcete začít novou hru? Od čeho jiného jsem asi tady? Rozhodně si nejdu nahatý koupat tady do té řeky, nebo co to je. Jdeme na to, dámy a pánové. Dnešní nedělní blbost je ze hry Ferda, Sluníčková pouť. A už tady za námi jde blondiatá mis robotická noha z Tetrisu. Dívejte se na to. Ach jo. Plném proudu. Hurá! A opravdu mi, Ferdo, vyhraješ ze strašidelného hradu Medové srdce. To ses poblila v kině, ne? Žádné Medové srdce nedostaneš. A to se vůbec nebojíš? Pamatuješ na koni páska Pepu minulý rok? Jo, koni pásek Pepa. To byl dobrý chipsoid, no. Celý šedivý byl, jak vylezl. Pracoval na šachtě asi. Já vím, ale já se nebojím. Pro tebe, Berušku, třeba skočím do ohně. Jako já bych třeba pro Berušku klidně skočil do vody, to by mi nedělalo problém. Klidně bych pro ní do té vody skočil, jako do vany, vůbec není problém. A tady už je místní štamgast. Lomeno opilec, pan Brouk Pitel. Zlepšovačky, sklapovačky, zkratovačky, sklapovačky, no to už jsem řekl vlastně. Podej mi prosím ten vak, co si nesl. A je to. To jsou ty vaše výmysly. Prolezačky přes bodláky, obsačky přes kopretiny a nejhorší byla ta velká muchomůrka. Co pak jsem atlet? Nebo nějaký mravenec? Řekni mi, že si někde vytratil náš vak s našetřenými meďáky. Už to tak bude. Tak to asi žádné Medové srdce nebude. Na vás, chlapi, není žádný spolek. Typická ženská něco chce a když to nedostane, tak všichni kluci a chlapi na světě jsou automaticky špatní. Prostě Barack Obama špatný. Ferda mravenec špatný. Pepa prodavač v samošce špatný. Protože nedostala svoje Medové srdce. Žádné Medové srdce nedostaneš, možná ti tak přinesu vepřové srdce. Někde ho koupím, vepřové srdce, můžeš si ho dát na oběd. Tak, jdeme na to. Pan Sombrero, jak se jmenoval, Hernandez? No, to je nějaký senior. Dobrý den, hola senior. Dobrý den. Nazdar. Ahoj. Já jsem Jiménez Salvarez z druhého kolene Dona Juana Potápníka. Tak za to tě já uznávám. Bruno Brouka Ferdinando. Tak za to tě já ještě více uznávám. Já jsem Ferda. Mravenec Ferda. Mravenci si moc narodok to ne, no. Ale to nevadí. Protože teď jste zavítal na správné místo. Odvaha a riskování vám přímo kouká z očí. Tady jsme asi v té soutěži Riskuj. S panem Rosákem. Japonští banzai brouci mají kamikadze, indiánští rudouši sebeobětování, ale to, co tady vidíte, to jsou pravé Mexiko riskantní skořápky. A jak se to hraje, ty vaše Mexiko skořápky? 10 měďáků. On to schová pod jeden ten kalíšek, který vyhrál z Granka, z Granko soutěže, protože je klasiky po ránu, ale já ještě nemám 10 měďáků, takže je musíme někde nazbírat. A tady je máme. Čím skáčeme? Jo, s mezerníkem. Tak. Jdeme na to. Oh shit!
Tak tohle bylo dost napínavé, ale ještě to není u konce. Oh, dobrý. Teď nás čeká skok. To je ten legendární skok na ten hřib. To je přelet nad hřibovým hnízdem. Dokáže Ferda skočit z tohoto místa na hřib. Uvidíte v příštím díle. Oh, dobrý. A tam máme diamant. Musíme zarábat lové, aby jsme si koupili vepřové srdce nové pro Berušku. Neboli Miss Blondiatá Robocop noha. Kurňa, teď si to musíme dát ještě jednou. Tak, dobrý. Oh, tady se najednou zase spavli. Ne, kurňa. Tak na to si budu muset zvyknout. Jako ve skákačkách jsem docela dobrý, ale tohle je jiný druh. Tohle je skákačka z roku 2004. Já si pamatuju, jak jsem si proto jako malý chodil do trafiky, jestli jsem vždycky přišel. Prosím vás, pane, a už je přišel ten nový Ferda? A on že ne, a já jsem šel brečet. A pokaždé mi říkal, jak dodržuju pitný režim, tak jsem si u něj koupil ještě nestý čaj. O, dobrý, dobře já. Tak, to bychom měli 8. Jeden diamantík. A 9. Uvidíme, jestli tady ještě někde nějaké jiné místo. Potřebujeme ještě jeden měďák. Tak, pytle. S tebou si to potom ještě vyřídím, jak je to jasné. No, to se teda zlobím. No tak mi by se to třeba nikdy nestalo. Jsem na tebe pořádně nasrán. Ať už se to neopakuje. Tak. Židovský měďák. Tak, dáme si to do našeho vaku a jdeme si pokecat s tady tímhle. Mé jméno je Ferda, jsem Střevo. Ježišmarja. Určitý čas ti pustím do bludiště a pokud vyzbíráš všech 20 měďáků, objeví se navíc někde v chodbách diamant. Pokud zaplatíš 10 měďáků, můžeš vyhrát 20 plus prémii v podobě diamantu. To je jak u Jolandy. Můžete se jí zeptat na jednu otázku, ona odpoví 3. Tady dáme 10 měďáků, můžeme vyhrát 20, tak na to jdu. Zkusíme to, jdeme na to. Ne, spadla mi flaška, tak. Jdeme na to, máme na to ale jenom 40 sekund. Tak. Všechno to vyzbíráme. Ježišmarja. Tady chrápe vaše babička. Nebo nevím, co to je za zvuky. Musíme to všechno vyzbírat. Take all the money. Kurňa, ta vaše babička chrápající mě ale docela irituje. To je strašidelné. Tak to nemám šanci stihnout. Vyzbírat všechny. Ale už jich máme. Už nám jich zbývá 6. Ne, to nestíháme. V žádném případě to nestíháme. Dalo by se to, ale... Oh, počkat, my to stihnem. Oh, yes. Ještě jedna. No! Tak naschledanou. Měj se. Ne, už nechci, běž někam. Tak. Já jdu za panem Hernandezem, za panem Messim. Chci s ním trošku pohrát, no a oškubat ho o nějaké ty peníze. Jdeme na to, riskuj. Ano, dám si jednu Mexiko hru. Vlevo, uprostřed, vpravo. No tak to bude asi tady. El Nino. Jeho bratranec je El Nino, ten rapper, který byl ve Vyvolených. Tak už se nedivím, že chtěl odejít. Musel navštívit tady svého bratrance, kterému jde knírek z jeho nosu. Pan knírek z nosu, no dobrý, jdeme na další hru. To je docela jednoduché. Jdeme na další Mexiko hru, tam. Ježišmarja, easy. Vynikající, no tak jdeme na další hru. Tady. Ano, já vím, že to kuře na paprice, které jsem uvařil, bylo vynikající. Ano, děkuji. Tak kamaráde, ty aby sis našel nějakého bohatého manžela, protože tě hodlám oškubat o všechny tvoje životní úspory. Ale neboj, ty granka kalíštíky nechám. Jo, to bude tady. To je tak lehké, ach jo. Mexiko hra, ano. O, děkuji ti, naschledanou. Ty jo, já bych chtěl tak... Já jsem dostal diamant od něj. Fajné, tak máme nějaký extra diamant, tak. Cože? Jo, dobrý. Měl jsem dobrý instinkt teď.
Ano, tam. Ježíš Maria, já ti fakt nevím, tyjo. Ano. Chci s tom jeďáku. Já už jsem tenhle ten díl jednou hrál, jak jsem byl malý, trošku si ho pořád ještě pamatuju. Tady myslím potřebujeme 100 měďáků, abychom mohli pak do toho tunelu získat pro tu Miss Robocop to vepřové srdce. Tak ho škubeme, no. Tak už máme 79, fajné. Tady to je. Kurňa, chlape. Ty přijdeš o všechny peníze. Já jsem úplně zlatokop. Tak, ještě dvě hry a máme 100. Tady. Ježíš Maria, mám chuť si ještě zahrát, ano, ano. Myslím, že tady. Ježíš Maria, jak já to dělám, 99, tak ještě jednou hru musíme dát. Tady. Tak, čus, máme 100. Hasta la vista, Rufiano. Mr. Negro, tak. Jdeme tady. Tady to vypadá dobře. Pan špičatý klobouk, dobrý den. Dobrý den, přijde. Ano. Pavouk Štístko, já jsem Ferda. Nefalšované. Neuvěřitelná atrakce. Dobře. Okej, buď už ticho, prosím tě, nebuď jak Horst Fuchs. Ano, prostě obyčejné kolo štěstí. 4x, dobrý. Neuvěřitelné štěstí. 4x. Tyjo, Horst Fuchsové triky, to vůbec nemám rád. Tohle byla zkušební jízda. A schválně padlo 4x, no tak já to zkusím. Tak. No tak 4x, dobrý, Bčko už nemůže být, což nevím, co znamená. Speciální výhra, dobrý. To tady dlouho nebylo. Nedá se nic dělat. Diamant je můj, dej, ještě seberu všechny diamanty. Ano. Tak, tak, toč se, toč se, toč se, toč se, toč se, toč se. 3x, dobrý. Tak tady se dají vyhrát docela slušný rychlý prachy. Ještě víc než v tom pořadu, rychlý prachy. No už jsem vyhrál diamant, tak co pro mě ještě máš? Tak. 2x. Ježiš, to je nuda, čus. Mizím odsud. Mu se nedá věřit. V jeho rodokmenu jsem vyčetl, že jeho děda je Horst Fuchs, takže... Má určitě nějaké triky. Já chci vyhrát ještě ten diamant tady, tak to uděláme rychle. Teď to uděláme nějak rychle, jak chci ten diamant. Tak. Jeden, druhý, třetí, musíme rychle. Tak. O, teď se nám daří. Kurně, ten váš děda z druhého kolene, ten tady dělá paseku. Tak. Aha, super. Ne, tam jsem zapomněl vzít ten jeden. Mě by zajímalo, ale kde se pak spavne ten diamant, až pozbíráme všech těch 20. Jestli se nám to někdy povede. Tak myslím, že teď se nám to povede. Možná. Jo, máme to. A kde je ten diamant? Sezbíral si všech 20 miliard. Nenašel jsem prémii. Kurňa, já chci tu prémii, dej jí sem. Kurňa. Zpropanený Brailon. Jak si tu prémii? Ona bude tam uprostřed, proto si nechám ty prostřední až na konec úplně. Tak. Kurně. Ten váš děda dělá zvuk jak umírající hroch, fakt. To jsou zvuky umírajícího hrocha. 10. Nezapomněl jsem na žádné? Snad ne. Teď jedu dost rychle. Hodil jsem tam maximum speed z Crysisu. Tak. 10, 9, 8. Kurňa, to není dobrý. Jo, je to tu. Yes! Jsem kabrňák, jsem kobrňák z Kobry 11. Měj se. Mám 4 diamantýny. No a myslím, že tady bude ten. Jop. Vítej. Aha, dneska rudý západ slunce žádný není.
Snad abych šel. Co pak vás morduji? Jo, plácaš mi po zadku, proto se tě bojím. No dobře, super, super, jdu tam, ničeho se nebojím. Respect ever, fear never. Jo, na tohle bludiště si vzpomínám, tady to musím proklikávat teď. Tak. To je neuvěřitelné, že po těch 5 letech si to pořád ještě nějak pamatuju. Co dělá tady tohle? Jo, to vždycky zpomalí, jo. To vždycky zavře to jedno asi. Jo, tak já vím, jak to udělám, dívejte se. Tak, dívejte se, hejtři! Haters v rohu! Tak! Viděli jste to, hejtři? Na mě nemáte! Tak, tady je ohýnek, tady je Vlasta plamínek, no! No! Můj zadek byl upálen, můj zadek poznal středověk, takže... si to musíme zopáknout, no. Ten Vlasta plamínek... nám tam udělal teď paseku. Tak, tady to zopak... tady si to zopákneme, rychle, rychle. Na konci nás čeká to vepřové srdce a možná... potom, až to dáme Berušci, tak nám dá odměnu. Starší pochopí, ne, uf. Dobrý. Kurňa, tady je to samý vlastní mil plamínek. Tak, jdeme. Yes. A co je tohle? To je ono? To je všechno? What the fuck? Velká čest, nashledanou. Já si pamatuju, že jak jsem byl malý, tak jsem tohle dělal asi 10 hodin. A musel jsem si k sobě pozvat rodiče a celou rodinu, aby mi s tím pomohli. Ach, Ferdo, jsem tak šťastná. Jsi ten nejskvělejší mravenec, kterého znám. Ale prosím tě, stop it, you. Já tebe ne. Wow. Typická ženská. Ferda mravenec je teď ve friendzonu. Prostě dostala, co chtěla. Ten tam utratil 80 mědíků malých na to její srdce a stejně nic nebude. Ona ho bude akorát friendzonovat kamoši do konce života. Já se na to můžu vykašlat. Ferdo, být tebou, normálně ji kopnu do řitě, protože tohle si nesmí dovolovat. Dámy a pánové, tohle by pro tuhle nedělní blbost asi bylo všechno. V popisu videa jsou 3 hry, pokud se zaregistrujete, stáhnete a zahrajete, budu moc rád. A pokud se vám toto video aspoň trošku líbilo, můžete zanechat lajčík, můžete zanechat nějaký krásný koment, kde se vyjádříte k chování této Miss 2013 blondiatá Robocop modelka. Vyjádřete se ti, co byste s ní udělali, kdybyste byli Ferdou. Normálně byste byli Ferdou, dali jste jí modré z nebe a ona vám akorát řekla, že budete kámoši do konce života. Co byste s ní udělali, napište to do komentářů a já se s vámi loučím, mějte se krásně a čau.